Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u druhého videa na hru Totally Accurate Battle Simulator a dneska se vykašleme na nějaké levely pro slabé hráče. Kdo jsme, aby jsme hráli levely pro slabé hráče? My dneska nebudeme hrát levely pro, ještě jednou řeknu, levely pro slabé hráče. V každém případě, máme tady introduction, tutorial, adventure, to jsme hráli včera, pak je tady the challenge. Takticky vyzývavé levely. No, vyzýváme úplně není správně. Ale v každém případě to bude těžký, rozumíme si? Je tady spousta úrovní, které nám absolutně procvičí naše taktické uvažování. A pokud si pamatujete našeho kopiníka ze včerejška, který tam byl za kamenem, tak přesně tyhle taktiky budeme dneska dělat. Tenhle level se jmenuje Hadí lučišníci. Tak, já mám 2000 peněz, no tak. Tak to chci vidět, jak tohle nedám. Proti nám jsou štítaři a hadí lučišníci, no tak to jsem teda nečekal. Hele, jako, já vím. Já vím, jo, co přesně stojí 2000 a co mám moc rád, můžu dát sem. Ha! Je na budově! Počkej, on ta skočí dolů, že? To je takovej trouba. Ježiš, no dobře, no. Hele, uvidím, jak si Zeus tady Hej, tak jako zatím to padá celkem slušně. Hadí, tančí kolem jeho nohou. Pěkně, viděli jste ten backhand? To je slušný. Dobrý, teďka vypleskej tyhle. Švih je. Dámy a pánové, proti Zeusovi. To nemá cenu. Fajn, hadí lučišníci. Tenhle level se jmenuje ledoví lučišníci a kamarádi. Tak počkej, to jsou jako nějací nemrtváci, nebo co to je? Když jsou lučišníci, a to jsou pozor, tady máme teďka ty hlavonarážeče a tady to jsou nějací vikingové. Dobře, já nechci opakovat starou písničku, jo, ale dobře, tak nebudeme. Co bychom mohli udělat? Já si myslím, že rytíř stojí 900, já si srandu. Co tak, když jsme to zkusili trošku nějakým takovým zajímavým způsobem? Co když jsme vzali pár bardů, jo? Švinem tady pár bardů, jakožto obětní beránky. A teďka, jo, teďka, pozor, kde je to? Já hledám, a teď jsem to už nechtěl. Co to má na hlavě? Jo, já jsem si to nějaký králíčí oblek. Já bych chtěl Scarecrow, který stojí přesně takhle. Máme dva, ti jsou výborní na dálku. A když mi tady dáme ještě trošku nějakých těch házečů, který budou plošný damage, tak si myslím, že to mohlo. Bardi budou odlákávat pozornost, zatímco ostatní budou damageovat. Teda aspoň takhle se to mělo stát. Děláte si srandu? Co takhle zkusit hadí lučišníky, dámy a pánové? Ti nás nikdy nesklamali, bude to dneska poprvé, co nás zklamou? No, jak tak na to koukám, tak asi ano. Počkej, mě fakt jako zmrazí, jo? Wow. Ok, je čas vyzkoušet nové jednotky. Máme tady Valkýry. O, oh, nice, oni dokonce lítají. Tak to chci vidět, jak je trefíte teďka. Ty jo, dívejte se na ten rush. Počkej, oni je fakt nové trefujou, no to snad ne. To je krutý, akorát si myslím, že tady to nedopadá teda vůbec dobře. A na do... Ne. Dlouho loď. Ty brďo, tak to beru. A dáme si tady nějaké bitkaře, kteří to vytankujou. Dlouho loď, dámy a pánové, dívejte se na ně. Co dělají dlouho lodě? Ty dlouhé lodě se zabili sami. Viděli jste, co právě udělali oni? No, tak o tom už se taky nebudeme nikdy bavit. Tak zkusíme takovou klasiku. Štítaře a kopíníky. Hodně kopíníků koukám, jsou levní. Ježiš, to je kopíníku, fajn, go! Ti by měli udržet formaci. Jedou krásně. Jděte se, friendly fire, já to tady vidím. Oni jsou úplně k ničemu na blízku, ti kopíníci, jo? Ale na druhou stranu jich je tolik. Si myslím, že to klapne, no kašlete na ně. Tak, do těch lučníků. A rychle, rychle. Rychlej, nestůjte tady. Co to je za chumel, se vám zauzlovali vaše kopí, nebo co, go? Tak, pěkně, dějte se tady. Ne, proč mu držíš to kopí za zády? Tak, to je vončo. Pích, pěkně, pích a předchází pád totiž. Ten pád nastal právě teďka a píchal tě pěkně. Krása, dámy a pánové, já jsem z toho nadšený. Výborně, další level. Tenhle level se jmenuje Děsivá kravička. Já přesně vím, co na ně pošleme. Pošleme na ně tyhle cápky. Tihle cápci se vůbec nebudou bát nějakých... Děláš si ze mě srandu? Dobrý, oni jenom popadali, okej. Hitchcock by z tohohle měl radost, proč? Tohle funguje z jejich strany tolik lépe než z mojí. Když jsem tohle dělal já, tak to byl absolutní debakl. I když... No nekecej, pravěk porazil magii, přepište dějiny. Dva kosáci, dámy a pánové, no tak já přesně vím, co na tyhle kosáky smradlavé vykouzlit. Tady si dáme ledové archery, protože ledoví archery jim zastaví postup a budou... Ale nechoďte do té řeky! Počkej, co to tady je za přepadeníčko?
Tady armáda Frodu přišla. To není dobrý, ale musím říct jakože, no kdyby ti idioti, no dobře, tak se nebudeme vyjadřovat, ano? Jestli si lžeme, tak přesně víme proč. Utočte do, co je, co se to tady děje? Tohle nemůže být family friendly. Zkusíme to znova a dáme nějak inteligentně, jo? Dáme je třeba tady, ať nedokážou spadnout, ať prostě to nelze provést. Tak, pěkně to střílíte. A co vy dva tady čumíte? Dobrý, tak je střílíte, už jsem se lekl. Tak, výborně. To je dobrý, zatím to vypadá hezky. Bacha, prsten přichází. Tak, teďka ti dva velcí farmáři jsou kosou, ti jsou nepříjemní. Já mám teďka jeden půlčík prorazil. V pohodě, ten mám v sobě šípu více než strážce ze Skyrimu, to bude v pohodě. Ale jste moc u sebe na něj, jo? Jste moc u sebe, on má kosou, čvihne jedno a jste dead všichni, hlavy dolů. To je přesně o čem mluvím, kurde. Proč ho střelil do zad? Svého. Ale ne, to není úplně optimální situace tohle. Jeden je dole? Nebo ne? Jeden myslím umrzl? No tak, tohle bylo teda velmi pomalé. A kurňa, to asi bude level. Ty brďo, okej. Okay. Mágové? A vojáci, no. Hele, zkusme aplikovat úplně stejnou taktiku, protože to zmražování se mi velmi líbí. A já tady ještě takhle doprostřed dám nějaké, počkej, něco, co by to mohlo vytankovat. To by měl být tyhle, protektor, jeden. No jo, jenže oni mají ty štíty smradlavé. To asi úplně neklapne. To nechci vidět. Zkusíme takhle. Balista a štítaři. Střílejte! Ha! No to si děláš srandu, ne? Ty vole, tak ti už se nevrátí. Tak to absolutně předčilo moje očekávání. Do toho velkého rytíře. Ty vole, no tak ty jsme ho zbalili jak dárek na Vánoce. Wow. Tak tohle bylo absolutně cool. A vy se tady healujte jak chcete, tohle jako nebude mít dlouho trvání. Pěkně. Wow, no tak to jsem nečekal, že dáme takhle snadno. Tak, teďka tady máme jezdce. Dámy a pánové, já vím, že už vypadám jako ohraná, zaseknutá, smradlavá, pitomá, ještě k tomu zaseknutá, jak jsem říkal, přehrávka, ne, nahrávka. Ale ti ledoví lučníci, jo, by to dokázali zastavit, tady tenhle nemilý postup. Jenže když se netrefí, tak to, no, dobře, zkusme to ještě jednou, tentokrát se zkusme trefit, pánové. Dobře, opět to neprošlo, zkusme to ještě jednou. Koukám, to zvražení úplně nefunguje. OK. Co by se zkusili dát tady tyhle hlavonarážeče? Že tyhle hlavonarážeči by měli kantrovat ten jejich, protože by měli přesně tak. Já vím, že jsem řekl přesně tak, ale tohle jsem si jako nepředstavoval. Dobrý, jeden odletěl. Hej, řeka mě zachránila, jak defeat? Počkej ještě jednou, tomu nevěřím. Řeka mě sejvla. Počkej. Jak moc ta hra je chytrá? Co kdybych to udělal takhle, že je tady dáme a oni vyšli přes řeku, co? Nejdou přes most. No a do řeky. Jeden dead. Tak a do řeky. To je trouba troubovitý. No máme vyhráno, ono je to pomele. Pěkně opatrný, nech se trefit tím apkem. Ještě jeden afroman. Do řeky s ním. No, to mi neříkej, nespadni do té řeky ty hlavně. No tak tohle bylo to nejtrapnější vítězství ever, ale vítězství nicméně. Bojem proti slonovi, a kurde. Dáme panové, já myslím, že budeme jako hraná zasávka, ale já si myslím, že mágové tady, teda lučišníci budou úplně, víte co? Zmrazit to maso, pak už jenom rovnou rozkrájet a podávat. Prodávat, ne podávat, prodávat může taky. Dějte se za to, ten mamut toto čumí, dostává do oka, úplně si říkám, tak tohle je ten nejtrapnější den, který jsem kdy v životě měl. Tohle asi bude chvilku trvat. Zase tak dlouho to netrvalo. Tak, co tady máme? Kosáky, nějakého Vránoslava. Já myslím, že to uděláme jednoduše. Dáme tady. Co jse? Já se chci omluvit, že v předchozím videu já jsem skloňoval slovo Zeus, jakože Zeuse a tak dále, ale to je prostě můj zvyk, protože v Dotě jedničce byl Zeus, kterému jsme jako mladí říkali Zeus a nevěděli jsme, že to se má skloňovat jinak. Takže mi to prostě odpustě, to mám trošku zažité. Ale my jsme tady dali teda Dia. A uvidíme. Počkej, ti jako ti slámovití, oni jsou nějací nevodiči, jo? Počkej, jakže Vrána zabila Zeuse? Dobře. Co by jsme prostě udělali hlavu na armádu tvrdohlavých vikingů? Co vy na to?
No, polovina z nich umřela dříve, než se dostali do bitvy. A druhá polovina umřela v momentě, kdy se dostali do bitvy, no. A ten třetí je zase zmatený, protože ho tady ochlastali. Když všechno selže. Použijte balisty. A takticky rozmístěné štítaře. Co mají totiž oni, dámy a pánové? Přesně tak. Oni mají plošný damage. Takže dobře trefený balista. Co prosím? Jak to, že mu to vůbec nic neudělalo? Ale vůbec nic? Co to je za counter tohle? Dobře. Čas na hady! Tak, přesně tak způsobíme chaos v řadách nepřátel. No ale oni teďka nevystřelí zase nic další půl dne. Co když jsme dali dva Kingoše a pár healerů? Kingoš a healeři? To by mělo být OK. Proč to rašuje ten, který se nehýluje? Healujte toho druhého Kinga, nebo mi umře. Ale ten King je silný. Jako seriózně, ten král je. Dobře, vypadá to, že první král umřel. Tak ale co to bylo za lahvičku, která trefila healery? Prčic. Tak to chci vidět, jako máte obranu proti katapultům, když balisty jste mi trošku jakože znehodnotili. No, to je jinčí kafíčko, co? To je jinčí kafánek. To je takové latéčko tady tohle. S mlékem. Nemusíte všichni útočit na stejného, jo? Jako ocenil bych, kdyby se to trošičku jako... Tak, teďka jsem zvědavý, jak tohle dopadne, protože teďka budeme ještě přebíjet dlouho. Tenhle týpek má taky dlouhý cooldown. Tam ten se pro jistotu vůbec ne... Já nevím, po kom tady střílel, jo, ale... A uvidíme, jestli ho ten šašek zabije. Pojď. Co tam zase děláš? Dobrý. Dámy a pánové, já nevím, jestli si ta hra dělá srandu. Já už jsem to osvědčil, tady tuhle taktiku, že ano, vím, jak se tady tenhle problém řeší. A řeší se tím, že tady dáte Zeuse nahoru. Teda Dia, pardon. Tohle nějaké ožrala Dios. A ten to vyřeší krásně. Cokoliv tady je za problém, tak to vyřeší. Teď se na to vykašle a útočí na druhou stranu, protože chce mít všechny killy. Typkovi se zaseklo kopí normálně, úplně. Puste mě, jak ty jít do akce! Problém se zasekráváním kopí. Takhle nezaseknuté kompí, to je vlastně velmi pokročilej syndrom. Dámy a pánové, ale tak jako, ta hra si zemědělá sranda normálně, ne? Dějte si, já tady mám tolik protektorů, že to vůbec nebude sranda. A Zeus to všechno, teda Dioslav, to veškeré věci vypleská. Vikingové jsou nějací nevodiči, nebo co? Že takhle vydrželi. Počkej, oni vydrží ale fakt dost. Dělej. Nice. Tak ještě jeden level, poslední. Co je tohle? Dobře, proti tohle nebudeme používat Zeuse. Nebo Dia, kurde s tím. A použijeme mágy, protože ty by to mohli hezky plošně vyplošnit. Rozumíme si, doufám. Co je tohle za zradu? Počkej, ještě jednou a vypleskejte prosím všechny. Protože potom to půjde, když to vypleskáte všechno. Tak. Další armáda. Ne, oni stanou z mrtvých normálně. Házeči kopijovi. To nesklame. Teda pokud budou házet, tak to nesklame. Pokud nebudou házet, tak to sklame. Doslova. Právě cítím pocit zklamání. Tak, tohle bude problém, protože tady máme štítaře. Takže nevím, jak to jako vypleskají. Navíc je tam mák vzadu, jo. Tohle nedopadne, nechci vidět smrtvých vojáků. Takže, jak tohle vyřešíme? Řekl někdo balista? Dvakrát? No dobře, když teda tak zásadně na tom trváte. Tak já myslím, že to můžeme dát dohromady. Nestřílejte do svých hlavně. Pěkně. Myslím, že jsme trošku nacákli i ty vzadu, jestli mě rozumíte. Tak, teďka musíme ale nacáknout ty vpředu. To nedopadne dobře. Když nevíte, co by, hoďte na ně Zeuse. Dia, boha, ještě jednou to řeknu blbě. Tak jo, tohle mělo fungovat, dámy a pánové, já myslím, že tady neandrtálci budou čumět, když je začnu bleskovat. Akorát bych se musel trefit. Pěkně na poslední chvilku. Dobře. Ještě jednou. Viděli jste, to jsem úplně si říkal, že je prohra. Dámy a pánové, tady tahle hra je blbost. Já myslím, že tohle bylo poslední video, další videa už natáčet nebudeme. Nicméně určitě si to zkuste, jak vidíte, je to sranda, máte spoustu možností, plánuju se ještě přijat, já vím, ninjové nebo co to tam je. Takže je to sranda, definitivně. Já vám moc krát děkuji za pozornost a doufám, že se brzy uvidíme kde, no to si pište i u dalšího videa.